Lavičky na Hradeckém velkém náměstí. Místo tolik symbolické pro Rudu zajíce. Před pár lety právě na tomhle místě v zoufalé situaci, kdy přišel o práci, byl bez finančních prostředků, bez střechy nad hlavou, bez rodiny s vážným onemocněním. Přemýšlel o tom, zda životní pouť vlastně ještě zvládne dál. S psychickým onemocněním se statečně potýká desítky let. Nejdřív jsem nevěděl, co se děje s dědou. Děda byl prostě náladový, měl výkyvy a netušil jsem, co se děje. A pak vlastně já v 16 letech jsem se poprvé pokusil o sebevraždu a začaly se mi ty nálady jakoby propadávat a přišlo se prostě na to, že jak děda, tak já trpíme bipolární poruchou nebo maniodepresivní psychózou, to je asi známější, že jo? Takže já jsem vlastně už skoro 30 let jsem na lékách. Ruda Zajíc strávil téměř polovinu svého života po ústavech a psychiatrických léčebnách. Na toto období vzpomíná velmi nerad. Byla to asi nejhorší období mého života, protože jsem tam zažil spoustu špatných věcí. Byl zase, když vyrůstáte mezi sebevrahama, vrahama, prostě sexuálníma deviantama a tím, tak každopádně to nepřinese nic dobrýho, že jo. A už jsem byl smířený s tím, že v tom ústavu skončím prostě na dobro, že prostě se nedokážu nějakým způsobem zařadit. A pak mi nabídli tu práci vlastně přímo v tom areálu ve stravovacím provozu. A tam jsem fungoval 9 let, ale bylo to daný tím, že to bylo přímo v tom areálu a že jsem měl ten pocit, že mám kolem sebe prostě vždycky ty lidi, ty doktory, na který se můžu jakoby obrátit. No a po 9 letech došlo k té nešťastné události, že prostě jako se přestavila ta kuchyň podle evropských směrnic a najednou se zjistilo, že je tam potřeba daleko méně lidí a prostě já to měl spojený se služebním bydlením a najednou jsem zůstal na ulici s igelitkama a prostě ani ty věci, které jsem tam měl, televizi, mikrovlnku a tohle jsem neměl kam dát, protože rodiče nemám, rodinu nemám, že jo. Takže jsem zůstal na ulici a přemýšlel jsem, co se životem. Ruda nasedl do vlaku a peníze na jízdenku mu vyšly pouze do Hradce Králové, kde vystoupil a právě na lavičkách na Velkém náměstí se rozhodoval, co dál. První pomoc přišla v azylovém domě. Bylo to ohromné štěstí v mém životě, že mě teda vysadili právě v Hradci, protože tam mi jednak sociální pracovnice pomohla s podporou nezaměstnanosti a s tím, že jsem se mohl vlastně zaregistrovat na úřadu práce. Pomohli mi najít lékaře, který mě vlastně půl roku dával dohromady. Poznal jsem manžela Macloj, který jsou úplně úžasný a ty mi nabídli udělat si kurz rekvalifikační pracovníka v sociálních službách, který jsem úspěšně dokončil teda. Ruda Zajíc rekvalifikační kurz také reálně využil pro pracovní uplatnění. Už téměř 3 roky pracuje pro obecně prospěšnou společnost Skok do života, která umožňuje lidem s mentálním postižením získat sebedůvěru, samostatnost a také odpovědnost. Jsem z toho strašně nadšený, protože je to práce, která mě naplňuje. A když vidíte ty mentálně postižený lidi, jak si dokážou vážit práce, jak se dokážou naučit prostě pracovat a jsou spolehliví, tak je to něco, jako výplata je příjemná věc, ale to, co cítíte tady, to je prostě k nezaplacení a potvrdilo se mi to, že pokud si člověk nenechá vyloženě úplně srazit na kolena, tak vždycky nějaká ta šance a naděje je. Ruda Zajíc se na kolena srazit nenechal. S obrovskou silou, a to i přes psychické onemocnění, to dotáhl opravdu daleko. V jeho životní pouti je mu na blízku i partnerka, kterou si v Hradci Králové našel. V čase, kdy se oba potkali, měla i ona velmi nelehkou situaci. Já jsem vlastně byla jediná, kdo se o mého bratra a mé rodiče mohl postarat. Takže já jsem se o ně starala v době asi 5 let předtím, než jsme se s Rudou potkali a vlastně i ten bratr, i rodiče mě zemřeli.
A na to jsem se seznámila s Rudou, takže to byl asi takový běh událostí a potřebovala jsem se asi i o někoho postarat, abych sama tu situaci zvládla. Kvůli onemocnění a nelehké situaci se od Rudy odklonili jeho děti a toho velmi tíží. Zároveň má jedno velké přání. To víte, že mám jedno velké přání. Setkat se s nima a obejmout je. A strašně bych si přál, aby to bylo tak, jak to bylo dřív. I když dneska jsou dospělí, ale pořád to jsou moje děti a je to asi moje 13. komnata taková. Prostě na ty děti myslím každý den si prostě na ně vzpomenu. A ty mi to hrozně líto, že to došlo až takhle daleko. Ve východočeské metropoli Ruda Zajíc, jak sám říká, už zakořenil a město by rozhodně neměnilo. Hradec jako město je krásný a já fakt jsem šťastný, že mě ten průvodčí vyhodil tady, já bych mu dneska poděkoval, jako jo, že prostě jako mě vyhodil zrovna tady, ale líbí se mi Hradec, našel jsem tady spoustu nových přátel, který mě berou takový, jaký jsem, našel jsem přítelkyni, která je se mnou už vlastně čtvrtý rok a bere mě taky takový, jaký jsem. A mám spousty lidiček i mezi těma mentálně postiženýma, že jo, který jsou prostě bezhlasný, jo, od nich nemůžete čekat žádnou ránu pod pás, to jsou prostě lidi, kteří buď to mají radost, nebo jsou nešťastní, ale nemůžete od nich čekat nic, prostě čím by vám uškodili, jo, takže já jsem v Hradci šťastný, dá se říct.